Na ruce mozoly, špinavou košili, bousy dlouhý jak svině. Takovej je, tak to má pan Klimeš. Na ruce mozoly, špinavou košili, bousy dlouhý jak svině. Takovej je, tak to má pan Klimeš. Všechno, co se rozbije, spraví. Věci z IKEA smontuje s prstem v nose a poslepu za jednu minutu. Takovej je, tak to má pan Klimeš. Maká rukama, doma chodí v papučích se dvěma dírama. Jemu to fuk, nemá počítač, internet, mail, Facebook. Jede si starý svět. Má čas na svý koníčky, lepení modelů, letadel, vláčky. Klimeš. Jeho koníčky, lepení modelů, letadel, fokrů, spitfireů, chození do lesa, čundr, kapsáče, maskáče, lahváče, cokoliv chceš, Klimeš. Kdyby sis měl vybrat někoho, kdo by s tebou byl, až to bouchne a třetí světová zaklepe na dveře, rozhodně by to byl pan Klimeš, praktický člověk, který se postará, vyrobí, obstará, všechno, co je potřeba, nic není problém, nic není problém. 15 piv, chlap jak hora, svačině, jedině 6 rohlíků, salám a paštiku, vejce v aspiku, k tomu 3 bráníky, aby mu práce šla líp, Klimeš. Chlap jak hora, svačině, jedině 6 rohlíků, salám a paštiku, vejce v aspiku, k tomu 3 bráníky, aby mu práce šla líp, od ruky od 8 do 6 každý všední den. Můžeš ho vidět, jak jede ve svý dodávce tam a sem, všude, kde je potřeba, je nějaká závada, zastaví, dokud nejsou věci spravený, nejede dál. Někdy ani v sobotu, někdy ani v neděli, nezůstane v posteli. Takovej je, tak to má pan Klimeš, od 8 do 6 jede si svoje, ve svý dodávce, cígoši na desce, zapnutý rádio, country, co jinýho, tučný bobek. Pan Klimeš, báječnej chlap, co stoupá jak dým, montuje, šroubuje, těsní a spravuje. Pan Klimeš, večer chodí do hospody na rohu, má tam svůj stůl, židli i obsluhu. Pan Klimeš, večer chodí do hospody na rohu, má tam svůj stůl, židli, obsluhu. Pani Ludmila. Pani Ludmila moc dobře ví, jak to má pan Klimeš hozený. Na nic se ho neptá, moc dobře mu rozumí. Pani Ludmila moc dobře ví, jak to má pan Klimeš hozený. Ludmila na nic se ho neptá, moc dobře mu rozumí. Nosí to nosí a Klimeš to klopí. Od 7 do zapět 12 pan Klimeš si jede, 15 piv. Od 7 do zapět 12 pan Klimeš si jede, 15 piv. Od 7 do zapět 12 Klimeš si jede, 15 piv. Od 7 do zapět 12 pan Klimeš si jede, 15 piv. Od 7 do zapět 12 Klimeš si jede, nejmín 15 piv. Od 7 do zapět 12 Klimeš si jede, 15 piv. Od 7 do zapět 12 pan Klimeš si jede, 15 piv. Od 7 do zapět 12 Klimeš si jede, nejmín 15 piv. Patnáct piv. Chlap takovej, jaký by chlap měl být.